Ahoj všichni, tak se zase vidíme u toho mojeho videa. Dneska jsem si pro vás připravila karbanátky, ale takové ty netradiční karbanátky, které se dělají ze syru. A ukážeme si, jak na to. Je to rychle, tam akorát záleží na tom, jak rychle si nachystáte ingredience, pak se to všechno smíchá a smaží. Takže ukážeme si, jak na to. Jdeme na to. Už jsem si rozpalila olej a teď si připravíme. Mám tady uzený sýr. Sýr goudu. Šumku. Jarní cibulku neboli šalotku, jeden vařený brambor, smícháme to. Přidáme si pažitku. Dáme si sůl. Pepř. Dvě vajíčka. Znovu promícháme. Nakonec hladkou mouku. A máme to připravené. Teď si budeme vytvářet hrudky, které si obalíme ve strouhance. Karbanátky máme hotové a budeme je smažit.
karbanátky se nám smaží. Opečeme si je krásně z obou dvou stran. A karbanátky jsme dodělali. Máme karbanátky krásně opečené. Karbanátky máme krásně opečené, jsou nádherné, takže si teď naložím smažené jídlo, veškeré smažené jídlo si osušte od toho oleje, než budete podávat. A oběd máme hotový. Můžete to uvařit i na večeřu, jakkoliv. Bylo to rychlé, viděli jste sami, že se to nerozpadalo. Musíte si tam dát trošku víc té mouky. Drží to krásně pohromadě, i když je to syrový karbanátek, tak drží pohromadě. Takže komu se videjko líbilo, palečky nahoru sdílejte. Já si pro vás zase něco připravím. Tak se mějte hezky. Ahoj.